doplnil velmi dobře tu teamfightící midgame strategii a BDS si rozumí na jedničku. No, letíme do draftu. Vaj škrtnutá, a to Shia, zase jeden picku, který se nám asi teďka bude dlouho držet v té metě, že jo? Protože Vaj opravdu zažila takovou záhadnou historii v tom kometu, protože ona vlastně dlouho neexistovala, pak z ní byl jako úplně ten nejvíc jako broken pick, každý to bral a teďka je tam jeden z těch top junglerů a už každý si zkrátka cení toho té vyklikávací ultimátky, toho, že Vaj je poměrně mobilní. I itemizace, jí vlastně docela funguje, zvládne rozdávat se solní poškození a přitom zůstává tanky, využívá plno různých bruiser a tank itemů, takže Vaj je hodně spokojená. LeBlanc taky ven společně se cenou varu ze strany týmu Rogue, pokud je tady nějaká postava, kterou rozhodně Ice-ovi nechceš nechávat, tak je to jeho Varus, protože na něm byl Ice naprosto insane. Poppy ještě půjde ven, zbotne, jak nám tam zbývá třeba ta Kalista, po které by se Rogue mohli dívat. Na first pick, Gnar ještě, přišel Jigendy, ikonický pick pro top lane na Rogue. Tohle ulehčuje Adamovi trochu top lane, protože Gnarovi se hraje hodně dobře do většiny Adamovýho půlu. Právě snad do celého Adamovýho půlu, takhle jenom přemítám ve své hlavě, co by potenciálně nemohlo být úplně ideální. Aška prošla, to je za mě hodně zajímavý pick, a zvlášť když vidíš, že na botu je proti tobě Kalista, která samozřejmě dostávala právě counterováno několikrát Aškou přes ty slowy, takže v tomhle ohledu si myslím, že tým BDS opravdu získávají velký power pick. Výměnou za Kalistu, otázka je co? Přijde dál, že by Brand? Jo, jaký bait? Už to tam probliklo, že to bylo lock-in, no, ale právě, že je ten lock-in. Shio to pro děkuji za poslední chvilku, takže Shio tam prostě točí rychlej, piky rychlej, než to stíhá ten draftící hud pobírat. Jo. A to ten žál. Velká klasika. Korky pro Larsena. Jo, jdeme zase uspávat, hadej, to už jsme je tady to měli. Aspoň je tam ta Kalista. Takže to je něco zajímavého společně s Blitzcrankem. Pro Rogue, tak jestli bychom měli dostat nějakou akci, nějaký strhující gameplay od týmu Rogue, tak to musí být to takhle stable scrank botlane, ne? Právě, jako to by to nemělo být úplně o tom uspávání. Ale Arsenal znovu jde pro svého Corkyho, ta preference nad Azirem je teda očividná. Nuk samozřejmě může mečovat tím Azirem, anebo může mečnout Orianou, to je úplně v tomhle ohledu jedno. Aška stále jako flex pick. Vzhledem k tomu, že si teda nic ještě nevyřešil. No a Bunny. Top lane potenciálně může být omezený, že to jsme kolikrát viděli, Darius, Olaf nebo Garen, podle toho, jak to feeluješ proti Adamovi. Samozřejmě musí zvažovat i Cassanteho, protože i toho hrála tam fantasticky, minimálně včera. Já jsem hodně přemítal právě takhle retrospektivně po tom včerejším zápase nad tím, jak obrovsky za ty 3 roky nebo kolik Adam udělal jako hrozný progres. Jak neskutečný to je. Je to insane, je to insane. Hlavně o tom, co Adam zažil takovou tu náročnou éru ve Fnatic, že jo, kdy on prostě úplně nezapadl jít do toho týmu a měl tam zkrátka svoje nedostatky, ale pak se vrátil do EMA Masters, že jo, do toho IRL ekosystému. Uh-huh. Zvedl se neskutečně a teď zpátky znovu v LEC, tak Adam dá si prosazuje ten svůj playstyle, ale zároveň je schopný zahrát i ty metapiky, jako je třeba ten Cassante, jak nám Adam ukázal, že jo, kdy do toho svého poolu takhle zahrnul, takže je to hráč, který musíš opakovaně target banovat. Stejně mu projde nějaký z těch jeho jako signature picků, se kterým dokáže uhrát jako ty matchupy, znát ty limity. A kdyby ne, tak tam prostě plácne Cassanteho a enemy na tebe vyházeli 2-3 bany navíc. No, tohle je velká klasika. Ice ale teďka může pro Laprova vypravit Alistara, který samozřejmě by nebyl úplně špatný v tuhle chvíli. Takže přijde. No a Shigenda musí přemýšlet, co vytáhne na topu, kdyby přišel Cassante. Adam už si bude určitě tam loupat counterpick. Garen je jeden právě z těch šampionů, který je populární u Adama do Cassanteho. Takže tohle může být potenciálně last pick Garen. A jo, i přesto, že jako ta linka podle mě je absolutně neutrální. Prostě ani jeden z vás nevyutí, ani jeden z vás neumře. Je to úplně jedno. Prostě Cassante, pokud nebude troly, tak neumře. Tak a tam potom v té midgame najde ty play. To je na právě to právě to zajímavý. Právě. A že jo, vzhledem k tomu, že Garen je prostě většinou takový spíš jako statický pick, který jeho jako největší play v teamfightu je Flash, Q, Ečko, ulti.
tak už ten setup máš, jo. Ty máš setup na každé z těch rolí, takže tady ti vůbec nevadí, že na topu nemáš někoho, kdo ti nepřinese nějaký velký množství utility, ale máš prostě solidního tanka a případně splashem i Assassina, v případě Garena. Takže jo, Garen tady padne velice dobře. Až to správně, Rouk ještě doplnili tu kompozici o Jarvana, který by teda taky mohl nakonknout tu early game. A zatím teda za mě BDS mají dost jako robustnější draft. Zatímco Rouk, no bude to o té Kalista, jak moc se urmuje na botlane, ale tam jako máš do toho Ashku společně s Alistarem, obojí fajn. Zoles tam třeba najde nějaký ten grab, ale to není úplně jako garantovaný, zatímco Alistar, ten je skvělý pick do Kalisty z toho důvodu, že Kalista je short range, Alistar se vždycky na to kombo dostane. Hlavně jakmile tě trefí svým volíčkem Ashkanel Blizzika takem, tak jsi přilepený k zemi a to už je jednoduché, aby tam přiběhl Alistar a pinnul tě dolů a v tomhle ohledu můžeš klidně repeatovat gengy na botlane, kdyby si chtěl. A můžeš se takhle postarat o nějakou tu výhodu, klidně i prošku, ale zase na druhou stranu můžeme uvažovat i... Pardon, zaskočení. Můžeme uvažovat i na druhou stranu, že proti Jarvanovi, proti Kesantemu a Blizzkrankovi to až kam může mít hodně těžký. Jo, a Rouk, kdyby tady zvítězili, tak samozřejmě ta pozice, kterou by měli, je o dost, ale o dost lepší. Tam se bojí o tuto posmičku. Už jsme měli do riftu. Je teda Adam na Garenovi, velká klasička a velký takhle fan favorite, protože kdykoliv má Adam jeden z jeho piku, tak víš, že to bude zábava. Zatímco Rouk se s touhle kompozicí budou snažit přinést trochu akce a trochu zajímavosti do té early mid game, která Rouk dost chyběla zatím celý tenhle split a Rouk byl opravdu takový tým, který je takový prázdný a tak si scalujou, farmí. Ale vlastně horko těžko bys definoval vlastně, jakým týmem Rogue jsou, nebo mohl bys definovat také jejich playstyle, ale je to playstyle, který opravdu moc jako atraktivní a záživný není, spíš jako naopak. Scale to lose je jeden z těch asi úplně nejhorších nasledování, protože když tam naběhneš a prostě je to cirkus a všichni si říkají, co se tady děje, tak aspoň svým způsobem je to zábavný, ale Rogue 5 proher opravdu scale to lose, který byli absolutně o ničem a doufám, že se to tady nebude úplně opakovat. Zoel je potenciálně v potíži, když je to 3v4. Brof nakonec bude grabnutý, má svůj pulverize. A flash v nejhorším. Nakonec BDS se tady musí stáhnout flash in. Labrof umírá, rozhoduje se neflashovat. Bylo to těžký, ale... Ale teda jako BDS dobrovolně naběhli do Blitzkrieka, že ona bylo jedna. To bylo dost greedy, protože a i když nezískáš ten entry kill, tak vždycky, když můžeš utíkat, ten Blitz tam plátne ten grab a má velkou šanci, že někoho chytí. No a hlavně, že jsi šel 3v4 jako potenciálně, když se podíváš, že Zinzaubel celou dobu připravený začít svoje redko, takže tohle bylo za mě trošku navíc. A Markun, level 2, Jarvan, boom, vyhnutí se, OK, nuke. To zahrál fantasticky, myslel jsem si, že tohle je garantovaně spálený flash. Ale není, díky tomu tedy Nuke ještě v pohodě. Jo, to je velké pohodě. Larsen zkusí využít tu Valkyru, ale... Jana, v pohodě, jsem to možná víme, že od Korkyho není. Nějak zahrátný a další grab. Tím levelem 2. To bylo dost bolestivý pro Labrova, ale... Nakonec Blitz v grab niko nechytá. Jo, a tohle může dost Larsenovi ten kill, který on získá, hlavně až se samozřejmě půjde nakoupit. Tak může dostat tu lane phase, protože jsme už víckrát viděli Orianu do Korkyho a Korky nemá úplně příjemný čas na lince. Proti tomuto control mágovi. A pokud to znamená, že Larsen si to ufarmí a někdo se nějak neurve. Hodně dobrých zprávy, Larsen tady má svou Valkyru, takže tady mu nic úplně nehrozí, jo, tak ne. Je hodně napoukovaný a vlastně se teda pušuje do Nuka. Larsen má ještě svůj potion, který se snaží používat co nejpozději, aby získal maximální value z Doran Shieldu a nejspíš ze second windu, který hraje do Oriany. A jo, teďka používá poťák a pořád Nukovi došla dřív mana, než došel Arsenovi životy. Takže nakonec se Arsen klidu, i když to opticky vypadalo jakože malký trouble. Dobrý grab, takhle mezi miniony, je to chycený Ice. Skvělý je headbutt, který nakonec zachrání. Ice Otavy používal nějaký svoje summoner spely, ale Blitzcrank zatím dobře funguje. Tady to Arsen možná trošku přehnal, Nuk nemá ani sušenku, nemá manu. OK, ale vlna příjemně připravena. To byly tři basic ataky, takže tam Nuke opravdu neměl ani možnost flashnout. Zolis a Markun! Společně s kompem chtějí trestat botlinku BDS, ti se ale byli schopni stáhnout stejně.
Ten začátek jde fantasticky a Zoli s kompem dělají velmi dobrou práci. Ten hook, ten byl klíčový a teďka přijde hodně zajímavý reset pro kompa ze Zoli sem nějaký spálení farmy a potenciálně 15 je z deficit pro Ice. To tak, takže i když Rogue trochu zariskoval, že jo, first spell ke Kalistu, věděli, že ta Aška může přijít, tak využívají samozřejmě ty síly, ty šampionu na botline, hlavně Zoli několik trefených grabů. Už zajistilo, ne spálný samotné spely, jsem sám překvapený, že Ice jako byl grabnutej takhle docela daleko, vlastně nemusel nakonec použít vůbec nic a přežil docela v komfortu. Není to jen tak, hlavně když Alistar má vždycky ten disengage, vždycky headbutt, který může odvodit jednoho hráče, proto ten pick je tady v tomhle dost příjemný. Na Midlane už probíhal první reset, první výměna teleportu a nakonec vlastně Korky z toho killu, co získal, tak nic extra nemá, žádný jako powerful nákup tam není. Možná ta kapka, že jo, takhle z začátku navíc je poměrně příjemná a víc než o tom, že by se měl tuhle chvíli nějak Korky utrhávat, tak je to fajn v tom ohledu, že skýluješ rychleji a jsi teďka na tom o něco líp na lince, která potenciálně pro tebe teda mohla být horší. Ice a Labrov dostali push in, budou si muset dávat pozor na hooky. A Shio se možná může pokusit využít to, že jeho botlinka pushuje a vzít prvního draka. Myslím si, že jsme se trošku byli schopni adaptovat na tu sílu grabu, kdy teda za začátku to bylo hodně velký inferno, co se týče toho fightění a kontestění. Teď si myslím, že to maličko upadá. Jsou to týmy, které více volí preferenci na první draky. Jo. No to tak vypadá. Adam ale flashne na Markuna. Já to viděl. Zasíl ještě i dven, ale je tam ultimátka. Yeah. Markun dostane zamáčknuto. A přesně takovýhle věci jsme čekali od Adamovýho Garena. Přišel ke grabům, viděl junglera, flashne a je vyřešíno. Tak jako je to funny, protože ty si říkáš, jo, nevím, jungler je na botu, on bere draka, tak já vezmu graby, ale to play je vyrovnaný a midlane nemá prioritu. Ty reálně na levelu 40 free kill, Zolis možná může být vytažený, dostane pouze, no tady je i Shio, Ice je ale daleko. Dobro potočil, Shio nakonec chycenej, tam ale poškozí a zabití Shia Pato, že jo, je tam nok. Markun ještě půjde s tím kombem a dokonce spálí. I Labrovoj flash, tady se nám to hodně střídal, kdo to chtěl hrát, ale nakonec to byli Rogue, kteří znovu využili síly toho Blitzcrank piku a jsou úspěšnější na botlane. Jo, Ice byl strašně daleko a nebyl se schopný připojit s damagem díky tomu Zoalis. Přežívá, flashuje za zid. A to je právě ta klasika. Potom stáhl sebou i Shia. A to je velký kill. Nebo jo, byl to Shio. Labrov umře předtím. A ten kill šel na kompa, to je mega gigantický. Ta botlinka potenciálně se může urvat. Adam tady má podporu právě svého junglera, ale bez ultimátky, bez ignitu to není úplně kill pressure pozice a proto Shigenda je v pohodě. No jenže, grabové zůstali na svém místě. My jsme včera měli aj něco jako 4-1 rozdělení na graby, kde tam prostě jeden byl absolutně nadechaný. I tyhle varianty tedy můžou nastávat, ale vzhledem k tomu, že drak je pryč, že nemáš úplně jiný objektiv na mapě, týmy svrbí prsty, chtějí fightit. Proč neposlat supporty sem do vrchní řeky? Musí dát pozor ale Shio, protože na něho čekají dva hráči týmu Rogue. Jeden nok za druhým, ale poškození tam zatím úplně není. Teďka Markun je ponechaný v té řece, nabíhá na ně Adam, ten ale nemá svůj flash. Markun je z toho playe ven, ale dokud ho nenašel Labru tím kombem, Markun ještě má vlajku, přitahuje si a znovu hook. Další grab. Ale ten tu red hit další neprošel, takže Shio přežívá. Tak tady měli třeba tři hráči na mále. Nakonec ale ani jeden nepadá, grabové pořád naživu, pořád čekají na toho junglera, který je sejme. A Shio to zatím ještě nebude. Jo, pořád teda Larsen na midu, jo, nemá úplně možnost se připojovat ke svému týmu. V tomhle ohledu Rogue můžou hrát minimálně právě okolo těchto objektivů trošku pomaleji a čekat na tu první package. Společně s tím prvním itemem to mnohokrát může být rozumnější. Legenda na top lane. Solidní práce, musím říct, že zatím to zvládá hodně slušně. Adam má ten kill navíc, má ale z junglera, jinak by to klidně mohl být gold lead pro Shigendu. Na XP dokonce, no, vyrovnaná situace to. Není nic, co bychom museli uvažovat, ale Shigenda prostě se dostane na ten item, dostane se na ty dva itemy bez toho, že by
na něm Garen kdykoliv měl kill pressure, takže Adam bude muset být kreativnější po mapě. No, na botu, i když Rogue měli ze startu to vedení, tak se nám to zase tak moc neproměnilo. BDS už teď docela pohodlně čistí ty vlny, nepouští Rogue úplně k vlastní věži a opravdu to největší riziko, kterým hrozí, je ten Blitzův grab, ale zase, pokud tam máš vlnu poblíž, to máš za miniony a je to vlastně docela OK. Nicméně musím pochovat Zoelese za to, jako kolik to udělal s Blitzem. A to je očividně ten nece pro Rogue, aby se nějak probudili, tak Zoelese musí hrát Blitzcranka. A pak už je to hraje, protože to je jeden skvělý grab za druhým. Zoules tam hledá hodně takový číky. Hooky, teďka na Ice. Taková ten sidestep, doprava a Ice jde doleva. Zůstává v klidu. Rogue to dál zkouší a BDS opravdu musí být neustále v pozoru proti tomu Blitzcrank picku. 100% a právě proto Ice a Labrov hrají zatažení, hrají opatrně a nesnaží se nějak moc spušovat směrem dopředu. Toplane, tam si myslím, že už jsme trošku otupěli, že tam opravdu ten kill pressure padat nebude a bude to právě spíš o tom, aby Adam napušoval a potom zkusil dělat pohyby. Do nemi jungle získával tak nějaké informace, potenciálně nacházel. Je Markuna, kdyby ten byl u svého blue buffu například. Jinak by to ale nemělo být úplně zajímavý, na midu Larsen taky trošku odmítá jakoukoliv akci a jakoukoliv prezenci v této hře, takže spíše jsou to jungleři, jsou to supporti a potom potenciálně i marksmeni, kteří by takhle očekávatelně byli v nějaké té potyčce. Další drak bude brzo naživu, BDS mají prvního. Hextech teďka do Infernal, takže dvě velké souly, dvě silné souly. Jsou pryč ze hry. Oba týmy nemají úplně velké množství vize. Jinak tomu Drakeovi, Rok trochu defenzivnější vizi. Není chycený, ale že měl hodně na mále. Aspoň Rok byli na vardě, takže tam Ice měl aspoň tu informaci, že na něho nabíjá Zoelis. A bude hledat ten grab. Takhle vytáhne Drakea. Tohle je z báze. Ten první angle pro Rok. Vyměnit připravený package. Myslím si, že to je právě to, co se tady snaží Rok zagamit. A BDS to respektují. Sice stáhli Adama stopu. A jsem na package. Ale zkoušet nebudou, tohle by nikdy nemělo vyjít, nikdy! Není chycenej, Adam ze strany. Larsen na panikaří a nevyužíval svůj package. Dobrý pokus od BDS. Zkusit zastrašit toho Korky, protože Adam mohl kdykoliv flashnout se silencem. Feed a shockwave, Larsen dostal delete. Je to? Nezmáčkl tu Valkýru. A Rogue začínají toho Drakea. No právě, Rogue začínají Drakea, Adam musel zpátky na to play, nebude mít nikdy teleport. Opak Shigenda může pressurovat dobrý hook. Labrov je takhle chycený jako první, díky ultimáce, ale přeže o něco díl, nicméně život mu to nejspíš nezachrání, flash ještě ven, ale ten Alesta je úplně ven z toho fightu. Labrov sice žije, ale BDS by teďka ten fight mohl hrát jenom ve třech, potenciálně proti pěti hráčům. A proti Pegidži, moudře se stahují a Rogue nám hrajou dobře konečně, dělají nějakou akci, dělají play podle sebe, připravují si ty objektivy, tohle jsme chtěli celou dobu vidět. Přesně tak, tohle je huge. To jsou právě ty věci, o kterých jsem mluvil, že ty jako nemusíš forsovat každý fight, nemusíš fightit každý objektiv, ale musíš se snažit získat malé výhody. Nemůžeš být prostě jenom AFK Ice. Tohle hodně podcenil, dostává odchycno, hledá angle na flash, tady je. Bylo hodně pěkně zahráno, ale samozřejmě Summoner Spelly mu můžou chybět do další akce. Labrov by chtěl najít engage, schytá to Markuna, téměř umírá. No Markunovi ještě ignite, bude to stačit, poslední tik. Markun umírá. Nuk se ještě nabíjá, je tam Kalista ultimátka, Zoelis by měl být úplně v pohodě. Tompenom vymášený ještě tak Erko, a ještě na něho Nuk vejsne takhle shockwave. Dokonce otočka se Zoelis, jsem to hraje s flashem, protože zádek je Shigenda. Nuk flash nepodvěž, ale Labrov s Icem nemají takový štěstí, protože ty Shigenda jenom snadně oběhne. A jsou to dva killy, takhle naspět pro tým Rogue, dobrá reakce. A to je ono, Rogue hraje teleport na top lane. A Shigenda tady byl naprosto klíčový. Jo, potrestání právě těch nemobilních kerýček a tady je to hrozně těžký. Na zahrání pro tým BDS. Adam prostě musí zůstat na topu, je tam přilepený, jo, získá hromadu plátů. Téměř celou věž, tohle eventuálně klidně můžou být. First break je s tím, jak se dívám na situaci na zbytku mapy, tak nejspíš i bude, ale právě, BDS nemůžou hrát většinu situací, jakmile ví, že Adam split pushuje. To je zase ten ignite, no. Už mu získal kill, ale i tak. No a hlavně měl svůj flash, takže se dostal pryč do toho Jarvana. Komp byl daleko, komp se nemohl zapojit do toho fightu. Takže pak to byly jenom takhle dva frontlineři, který táška prostě kajtila. A to je to bylo příliš hluboko. A pak ještě ultimátku, jo? Je to těžký se na to navyknout, ale kdykoliv se pouštíš do
supporta Kalisty, tak ono vždycky může vytáhnout a ty jenom spálíš cooldowny a pak ještě třeba dá ten rain gauge, takže komp jenom stává z OLS-e, hodilo zpátky jo. Jen a na servě vyroval ty dva kily. Jo, potom tam jenom stojíš uprostřed enemy týmu a díváš se, co tam vlastně nacvičuješ do toho teleportu od Shigendy. Ve všech těchto ohledech to bylo velmi správně pro tým Rogue zahráno a BDS získali alespoň platy na druhé straně mapy. Adam už má trojsílu, takže jeho spike je připravený a myslím si, že Adamová síla v téhle hře bude extrémně důležitá. Ice OK, vyhne Luku, který vlastně ani nepřijde, takže úplně v pohodě. Rogue s pohybem na Rift Herada, to by mohlo být zase fajn pro jejich stranu na dorovnání těch věží. Říkám dorovnání, protože věřím tomu, že eventuálně tento plane padne, nebude to trvat úplně dlouho. EDS. Tohle právě ta situace, kterou teoreticky bys mohl hrát, kdybys na to měl lepší setup, protože máš Adama na topu a seš k němu blíž, on by mohl přijít se podívat právě na tenhle objektiv, ale takhle rozdělený si to neměl, místo toho Shio je na botu společně s těmi třemi Void Grabs. Padly jenom tři v téhle hře, tak Nuke a Shio berou tu spodní věž a v tomhle je to setup na take dvou věží od BDS, ale Rogue, tedy zajišťují prosím tenhle objektiv. Jo, nejsilnějším hráčem Rogue je momentálně komp. Na něm většina té výhody, Korky, ten má pár stovek navrch, ale spíš to pomá tomu scalingu. Proti komu to hrál Adam tohle Garena o tuhle sezónu? Kdy tam taky byla nafíděná Kalista. To bylo proti Patrikovi, ne? Bylo to proti Patrikovi. Toho Barona. Já si pamatuju od Raka, nebo u Barona? U Barona, je to možný, že to bylo u Barona. Možná to bylo víckrát, jo. Já si pamatuju, že právě ten, myslím, finální fight bylo, že jo. Adam flashil Patrikovi na labu. A interaktivní hra. A bylo to game over. A hlavně jsi nemohl vůbec nic, měl si všechno ready, ale dostal si Silence a v tu chvíli si tam viděl jenom ten Beyblade a potom jenom šedou obrazovku. Otázka, myslím si, že Silence declensoval. Jste se nepletil. To teďka jako to dát ruku do ohně, když no, tak dohledám. Zoles šel teda ale hrozně daleko. Tady byl Rogue jenom ve dvou a Zoles naprosto podcenil. Tu situaci zatím byl skvělý na Blitzově a tohle je jeho první velká chyba. 10 vteřin předtím, než tam je Drake, takže Zoe stihne nabevnout na mapu, ale momentálně BDS přeberou celou tu botside. Rogue reagují a zkusí hrát pro topovou tier 1. Problém je, že Rogue mají Herada, takže potenciálně by mohli zkusit tlačit i na tier 2. Naštěstí Nuke se stáhl v dostatečný čas a také je potřeba, aby se stáhl ještě někdo a podpořili svého midlanera v obraně té tier 2, kdyby náhodou byla v potížích. Adam, ten už se okay, postaral o věž a stáhuje se zpátky. Dobrá vize. Hodně dobrá vize od BDS. Tenhle Herald je hrdina. Ojí, zastavený. Kompiši musí flashnout. Co to bylo? No tak tohle. To nevyšlo a jeden z těch tak momentů, který si myslím, že Riot si sliboval od toho novýho Heralda, že z toho budou takovýhle srandy, takovýhle chvíle. No tak teďka narazil komp a přichází o svůj flash. Já už jsem myslel, že Nuke tam zaspí a ten Herald charge 46 APčka nebo 11, kam to potom dinglo po minionech. No a komp v něm jako hlavní jezdec, teda bouračku přežil jenom díky flashy. Crazy situace, ale nestojí nakonec Rogue nic, kromě flashe. Jejich marksmana drak číslo 2, ještě jednou replay. Jo, tohle bylo hodně hard. Dobrá reakce s tou Shockwave, tam Nuke reagoval správně, teď ale teda drak, který padá dolů. Adam má úkol udržet Larsena na topu, protože zase nemá teleport. A nebo BDS to hrát nebudou, jedno z toho. Jo, Adam hlavně nemá jak zrušit TP, Larsen by si kdekoliv mohl stáhnout. A má tam i, nebo jakože, teoreticky ano, prakticky. To tak moc ne, protože Larsen vždycky, kdyby chtěl portit, tak jenom odlítne kousek a půjde z packagey. Marko dostává arrow, ale stíhá na dva na to kombo, takže bezpečí. Druhý Drake pro Team Rogue, pozor na Labrova, ten by ještě mohl třeba tady narvat Markuna. Počne se Shiem, ale se budou Raptory. Larsen rotuje, stejně taky Adam, ale objektiv už padl a Rogue zase odchází spokojeně. Je to teda Cloud Soula, která bude k dispozici, což samozřejmě není vůbec špatný tady pro Rogue, ale myslím si, že BDS budou lépe setupovat další draky, jestli budou chtít o tento objektiv hrát takhle. Neměli úplně nějak důvod to hrotit, nějak zbytečně se do toho pokoušet. Adam potenciálně máme hodně daleko.
No, otázka je, kdo je v problémech, jestli on nebo Markun. Pozor na toho Garena s Ignitem, protože ten damage je obrovský, Larsen zatím hraje docela bezpečí. A takhle se Markun musí jít ven z toho fightu, teďka by mohl Adama dorazit Larsen. A tam sice flashuje, ale Larsen má ještě svou Valkýru, co Adam, bude dát na ten face check. Je tam ultimátka, ale to nestíhá vykástit. Co na midlane, grab, není trfený, skvělý dodge od hráčů BDS. Naší kill pro Rogue, čistě zahraný, ale ta síla Garena šla vidět. Adam je zatraceně nebezpečný i v jedna ve dvojici. Tuším, tam ještě nebyl dostavený ten Black Cleaver, takže možná tohle chybělo potom dostat ten cast off a potenciálně Larsen mohl být minus a nejenom on. Vzhledem k tomu, že Markun tak sotva přežil ten začátek. Klíčový bylo, že Adam použil, netuším, jak se jmenuje Ečko, ale použil na ty miniony a potom nebyl k dispozici na to, aby to je prostě dal Mayblade damage. Nevím, jak se jmenuje ten spell. Teda v V1, protože tam by za mě ten kill lovil 100%, ale tohle měli Rogue pohlídaný. Byli to schopni obtancovat a nemuseli použít žádný summoner spell a naopak Adamu chybějící flash je extrémně. Valuables, Figenda na botu vezme věž, s tímhle Adam nemá co udělat, protože je tu pozdě vzhledem k tomu, že umřela. Rogue dělají spoustu velmi slušných pohybů. Je to o tom, aby zahráli dobře i midgame. Jo, Adam. Jo, Garen bez flashe v podstatě. Pár není šampion, že jo? Kdyby flash nebyl volku, tak Garen se asi prostě nehraje, protože to je samozřejmě super, který fakt potřebuješ, který z tvýho jinak velice čitelnýho čampa. Dělá čampa o něco hůř. Čitelnýho. Když máš, jo, Adama nebo Garena bez flashe, tak to je obrázková knížka. Jo, to i Battle zvládne vyluštit, co se takhle v obrázcích skrývá. Zatímco, když je tam ten flash, tak aspoň se musíš bát. Tohle je hook, ale je to pouze na Zinza, aby měl být schopný přežít. Hodně solidní damage, ještě ta Big One proletí. Máme trpáješí a Sadraka, máme ještě 2 minuty Barony naživu, ale toho takhle brzo se nikdo nedovolí on jen tak startnout. Adam bez flashe Markun může po něm jít, zase musí být opatrný, protože Adam má toho poškození dost. Má ultimátku, nesu Ignite, Markun zavřel v kataklizmu, odběhne z něho, Eru ještě proletí a chytí Žigendu, Adam se dál točí, popne Phase Rush a odběhne, no tak když nemáš flash, tak máš pořád Phase Rush a jsi rychlej Garen Larsen do toho ještě naportil. Takže tohle byla solidní investice od týmu Rogue a nezískali z toho vůbec nic. Jo a taky potenciálně hlavně teďka si ztratil obránce na midlane, takže BDS můžou otevřít tuhle strukturu a to je hodně fajn. Vzhledem k tomu, že si investoval pouze šíp od ICE, tak to je hodně levný. Pro BDS dobrá práce, Adam byl schopný přežít. Líbí se mi, že Markun ví, co musí dělat, že musí použít tu kataklizmu, aby tam uzavřel Garena a potom musí jít out nebo umře. Nemá jinou možnost. Na druhou stranu tam potom chybí ten damage a bylo to vidět. Larsen by chtěl dát víc ještě poškození do ICE. Má už Malignance, má dostakovanou Moramanu. Tohle ten začátek, kdy reálně už Korky by měl být problémem, ale vždycky chceš mít k dispozici i tu package. A teďka up pro něj není, nebo minimálně není na jeho zádech. 50 vteřin do draka. Potenciálně další nějaká potička. Šil jenom čeknul Barona, kdyby náhodou. A zkoušeli Rogue něco nečekaného. Ale komp tam nebyl, komp byl v bázi, takže všechno v pořádku. Zvolis bude dokonce hrát Blaco na Blitze, asi ne úplně kvůli tomu Spellbladeu, ale hlavně ta samozřejmě, když někoho vytneš tím Spellbladem, tak dostává pak trochu víc poškození od tvých spoluhráčů. Oba supporti Trailblazer, takže nějaký Moonspeed pro jejich parťáky, co takhle za nimi běží, taková cestička, co je za tebou, jak teďka vidíte, jak tam Zvolis pobíhá. Moonspeedu navrch. Draken naživu, za 10 vteřin. BDS jsem naprotili s Newkem, který už je na dvou týmech. Vojtstávka! Rovno takhle ze startu, to je hodně Magic Penetrace, která pomůže. To je Oriáně pořádně tím fightem zatřelit. Larsen, ten si skočil rychle pro package. A už letí do té situace. A tam pořád bez flashe. Ten flash dost možná bude chybět. Ale Shigenda nemá žádný Marka, jo? Tohle bolí tanka týmu Rogue. BDS ale musí hrát zatraceně opatrně proti té package. Labrov musí pohnout ultimátku, nemá jinou možnost. Leda, engage, ale tohle není ono. Hodně brzká unbreakable byl, ale star na půlce, bez ulti, drak. Je 5000 životů, oba jsme majte připravený. Žengenda z takové trojku, aby otevřel třeba nějakou situaci. Larsen má pořád tou package, který může proletět. Tam nejsou rakety.
nějaký rozdělet nepříjemně, je to flashin a do té shockwave, to je to kombo, který BDS potřeboval najít, mažou jednoho, mažou druhýho, Adam ještě čísuje dál, a zpomaluje víc hráčů, se souvoli, Adam tam nabíhá a točí se, půjde do Gigendy, a s popnutým ghostem se snaží, nakonec, BDS neurvou kill navrch, ale mají draka, mají dva killy a otáčí si rovnou k Baronovi. Jo, tohle, skoro, ale jak to zahráli BDS? Rozhodně, měli to kompo. A cože Larsen má package, prostě zadupat a není problém. Tohle bylo clean, BDS najednou otevřeli hru, která se klidně mohla naklánět na tu stranu druhou. Teďka by zase měla jít na Twig, srovnání na draky, nějaký ten gold lead. Jsou to slušný 3000, řekněme, na tom se dá stavět a to Adam bude mít flash do té další situace. Jo, a kolikrát vydáme to je replay trochu. To už je hodně trochu dávno. Zpátky, teď se koukáme na Labrovou POV. A nic celý. Zbude Labrová, jak vzal kytičku, nicméně fantastický play, samozřejmě. Ano. Labrov je velice ikonický na Alistarovi a to umí nacházet, ale kolikrát jsme dostali Orianu v Elise a máš pro ní ten setup? A nikdy to tam nejnajdeš. Vždycky tu shockwave protočí, ten tým nějak naprázdno, nějak zbytečně. Ale tady BDS na jedné straně, takhle se to má hrát, když máš Alistara Orianu. To bylo fakt učebnice. Řekl bych, že doteď ten výkon BDS byl hodně průměrný a nemyslím na jejich úroveň, ale celkově na nějaký ten prostředek tabulky. Ale teďka tenhle teamfight, ta rozhodnost, to bombo combo a jak jsou BDS na stejné vlně, ukazuje tu jejich sílu. Proč jsou v tuhle chvíli na první pozici a chtějí ji obhájit i po tomhle zápase. Larsen prostě nemohl vůbec nic a to je druhá package, gone. První byla použitá jenom na to, aby se dostal na mid lane. Zase, tohle jsou nevyužitý timery, který na tom Korkim máš. A to, za co jsme overall Rogue kritizovali, že nebyli schopni najít ty okýnka v těch dobrých příležitostech, co ta kompozice má, na to, aby se nepropadli příliš behind. Ještě to příliš behind úplně není. Ale jak jsem říkal, výhoda 2,5 je něco, nad čem se dá stavět. Zoelis bude lovit hook, ale teďka už je to komplikovanější, že jo? Teďka Adama hooknout nechce, Jin Zhao má možnosti, jak se bránit. Labrov popne ultimátku a může hledat engage, takže v tomhle ohledu si musí dávat pozor a musí si to rozmyslet. Damage na věž padá a Larsen má jenom dvě rakety, takže nemůže úplně poukovat, nemůže úplně sklízet tu vlnu. Zoelis to taky nemá jednoduchý, možná až umřou ti caster minioni, tak to potom může zkusit. Ta obrana zatím probíhá úspěšně pro tým Rogue, i přestože věž dostala. Za půlku životu, pozor na tohle, Shigenda už má MR-ka, flash za flash. Tohle dobrý trade. Fajn. Dobrý trade, někdo musí jít ven. Drží svou shockwave na Shigendu. Já si jen tak nepoužije. Potřeba chytit víc hráčů, Rogue teda ubránili. Ale? Tu ty dvojku. Dal to volku životu a Adam na mid lane. Nabídne, že jo. Tím, co jeho tým zaměstnává celý Rogue, tak on dochází z věží, takže přece solidní Baron powerplay plus 2300 goldu. Kdyby z toho padla i ta druhá tý dvojka, tak seš velice šťastný, ale i takhle je to vlastně v klidu. Vězvo tlačit dál, Nuke nemá úplně nejvíc many. To je pravda. Chybí mu ten flash. Vidíš, musí být trochu opatrnější. To Rogue mají nějak na to úplně na mé package. Ten package by se ti dost hodil. Labro. Stažený po tu tier dvojku. Zatím nepoužívá svoje na Brakable Will. Trpělivě. Na tom Rku Žiněnda ho nechytá. Nebyl tam úplně jak. A Rogue to ubránili. Nebyl tam úplně jak pro Rogue, aby to do Labrova zkusili, protože vždycky hrozí, že popne ta kráva Unbreakable Will, otočí to do tebe a Adam má flash. To je něco, co tě drží na špičkách. BDS ale jsou zase rádi, že si vzali tu věž a mohli se stáhnout a připravit se na toho dalšího draka, kde samozřejmě budou zajímavý power spiky. Jo, kompa 3 item je turbo silnej, ale kompa úplně nepočítám, že naživu. Když má Adam flash, Larsen ten potřebuje dokončit Eclipse, aby opravdu měl tu velkou sílu Korkyho s tím scalingem, jak to často bývá. Nuke je zase litr od Rabadonu, ale myslím si, že to nebude stíhat, nebo to bude poměrně close. Ishio, hodně nepříjemný s tím Frozen Heartkem. No, BDS, pohyb do topu, poměrně zajímavě, protože tímhle odevzdávají pozici na tom drakovi. Můžou teoreticky chtít pustit tenhle objektiv výměnou za tier 2, ta by teda klidně mohla padnout. Co to bude? Rogue uvažují, Rogue se teďka snaží hádat, co vlastně BDS mají za lubem. Uvidí Garena na topu.
A Garen nemá TP, takže ty víš, OK, tohle potenciálně je 5v4. PDS nemají úplně dobrou informaci o tom prostředí u draka. Arsene má package. Kdyby ho chtěli fightit, vletět do toho tak můžou, Arsene bude bránit teda tuto plane. Ale tam už je pozdě, ta věž už tam padla. Legenda hodně daleko na medu, ale vytahuje Labrova, tohle je fajn, izolovaný Labrov. Popuje svou Unbreakable, jedna velká ultimátka, myslím si, že Legendovi ten all-out zase tak moc chybět nebude. Aha. Pořád bude dělat jenom frontline, Rogue začíná i Drakea, pozor na Adama, Larsen naportí, aby se regroupnul se zbytkem svého týmu. A Rogue chtějí získat ten Cloud Soul Point, pozor na Labrova, ten má flash, je tam pořád i Shockwave, to jsou vlastně ty velký cooldowny. Který na BDS může otevřít fight. Labrov jde do pitu, Adam je gremnutej a to i hned svazanej. Tam nemůže žít. Kombota Shockwave. Nebylo to navázaný, teďka aspoň po tom, co Labrov umírá. Solní Shockwave, ale ten damage tam nestačí. Rogue mají fight a mají objective, tentokrát BDS nebyli tak jistí. A naopak, Rogue grebli Adama jako první a donutili BDS trochu spanikařit. Tam byla vize, kterou BDS nebyli schopni swipenout a díky tomu Rogue potrestali svoje soupeře. Pořád to není rozhodný fight, tohle je jeden hook, který ti zachraňuje tu situaci. To je celý. Larsen, třetí package, která nebyla využita. Jenom na připojení se na linku, ale proti pěti prostě nic neuděláš. A Labrov se snažil, ale neměl úplně žádnou možnost. Tohle by byl dobrý fight, kdyby nepřišel ten hook pro BDS, ale právě proto je důležitý mít vizi, mít tu informaci a tady to byl Team Rogue, který na tom byl v tomhle ohledu lépe. Hlavně škoda pro BDS, protože ztráta Adama, prohrání toho fightu a ztráta Cloud Soul Pointu, whatever, a ten flash od Labrova, že? Labrov flashoval, když Nuke nebyl strašně blízko. Labrov samozřejmě nějak ven z toho fightu, on by tam nějak umřel za to Alistara, ale takhle si ještě vyhodil ten Alistaru flash a najednou o to snaží bude hrát ten fight pro Rogue. Pořád nejednoduchý, ale když ti prostě Labrov nemůže flashnout na hlavu, jo. Když je ti tváří tvář, tak je to o dost lepší. Pořád je to o tom, aby Adam našel pozici, ze které dostane takhle instantně vyburstěno a našel ten svůj flash, ale Rogue by víceméně v tuhle chvíli měli být vyskylovaní. Mají tři itemy na kompovi, tři itemy klíčově na Larsenovi. A Larsen hodně benefituje z nějakého důvodu ze všeho, co se děje na mapě 4-1-2. Přitom mně přijde, že teda AFK celou hru. Ale OK, Larsen je jako nafíděný. Nebylo tam moc pouku, že jo, ani nějaká jako velká package. Larsen většinou tam jako tak poletuje, hrozí, ale ještě jsem si na tu hru ani jednou neřekl, jo, ten Korky, ten to dává ten pouk. Ale teď by měl na těch třech itemech. Yep. To jsem měl vidět sílu toho Lepiku, protože tím to byl spíš Nuke, který diktoval ty fighty se svou Oriano. A naopak Korky tak velkou překážku pro BDS nebyl. Jak říkáš, tady potenciálně může být Larsen giga huge a měl by má plný zásobník, tři velký, čtyři malý. Tohle jestli protočí, tak klidně sám se postará o celý enemy team. Je potřeba ale ty skillshoty nacházet, hook nacházíš, já. Ale je to v zádech Labrov, co ten pulverize nikoho nechytí. Tak byl stále, že Genda teďka Labrov nemá jako točit ten fight, nemá svoje cooldowny Shockwave, tak chytí jenom Larsena. To ještě v pohodě, Rogue můžou pokračovat a je to další grab, tentokrát na Adama. Adam musí defensivně. Jeff splashem ven, Rogue získává jeden kill, je to jenom na nepřátským supportovi. BDS mají pořád živý a Karička z dost životy a můžou zkoušet bránit toho Barona. Lehký to nebude. Adam se musí dohealovat, potřebuje, aby pasivka dostala nějaký čas a potom to může zkusit. Heal na Larsena je taky huge. Adam hledá ten flank, Zoli zde poměrně low a Nuke to bude zkoušet, tohle znovu ten bang! Jo, skáče, jen zkouší to na kompa, ale kompin moc skákal, flashil bezpečí, teďka tady bude otočka, Markun dopředu s kombem, ale je to on sám, co nakonec musí flashovat ven, BDS, ubránili Barona Ashora a málem ještě získali kill navrch. Rogue těch životů nemá úplně nejvíc, komp aspoň se trochu dehealuje. Švěd na middle. BDS tohle chcou dál hrát, těch životů je tam hodně, Shockwave je znovu nabita. Nuke nemá moc many, Demacian Justice, ten Ignite by měl dorazit Jigendu, to se daří Adam. Garen se točí! Se točí, tohle je prostě Beyblade, 3 killy, ale Larsen ještě má všechno připravený, Nuke musí flashout ven a je úplně bez many, Adam se taky stáhl. Obrovitánský fight, nakonec 3 killy pro BDS. Komp ještě musí utíkat, Shio s Adamem, tohle nenechají jenom ta komp, možná flash, ne co Adam, ten nic dalšího nemá. Rogue teda přežívají, Larsen tady recalloval, ale BDS ho našli. Jo, Larsen má dvě raketky, ten burst by neměl stačit a jo, Nuke si proto dojde, je to ponechá Shiovi. Velký fight, 4 kill a toto podle mě měl být ace, kdyby Shio smitl na začátku kompa, slovnul ho, tak ten flash nebude nic znamenat, ale BDS.
tohle je zase ta jejich masterclass a měli by být outscalovaní, měli by být v početní nevýhodě, ale oni to zahrou přesně, perfektně, fantasticky a díky tomu mají dalšího Barona. Je to tak, BDS. Nakonec berou ten objektiv tady ještě. Celý ten chase, kde Rogue ztratili hrozně moc životu. A když si se ti podařilo zabít Chia, zabil si Labrova, tak pak BDS byli zdraví na to, aby pokračovali, aby to dál umlátili. A Dam je v tomhle fightu, že už neustal ten grab a byl velikou komplikací pro celý nepřátelský tým. Pak už jenom ten chase tohle se podařilo. A jo, spokojenost. Na tváři Ice, velký nákupy. Oriana 3,5 itemu, level 18 nuke. Tarsen se spawnuje až teďka. Drak bude naživu za 15 vteřin. Se tradíme ty draky jako předchozí hru tam a zpět. A jako další hra, která je jako hrozně, ale hrozně close. Jo. Je to dáno tím, že máme ve hře Rogue. Ale myslím si, že ta akce tolik nechybí. Přestože 18 killů není mnoho, tak celkovým součtu je to hodně zajímavý a napjatý. BDS chtějí pushovat předtím, než vezmou draka. Viděli jsme ještě Gendu Toleuk na Labrova. Tohle je dobrý, Labrov. No, popnutá ultimátka. BDS chtějí jít dál. To myslím, že má pořád ulti Labrov. Nemají jak. Jo, pardon. Takže v pohodě. On se kolem mě otočil ten bol, tak já jsem si myslel, že jo, ale jak se kolem mě otočí ta animace, ale... Ale životu máš málo, takže stejně Labrov teďka musel jít back. Ojojoj. Rogue, kdyby se někoho chytili, ale jsou docela rozdělení. Jigenda, ten bude v klidu, to je tank, Adam na midu, bez flashe. Tak se pozdě, ani není damage, no když ho přitáneš ke kombovi, tak to už by šlo. Adam ale jenom popne face rush. No, odběhne před celým enemy týmem. Jigenda by chtěl někoho aspoň odchytit, ale to se nedaří. Rogue to zkusili, ale Adama nevytrestali, jsou to BDS, začínají Drakea. Rogue musí reagovat, Larsen má package. Nestíhaj, Larsen a komp, chtějí jít midem a vzít aspoň věž na zpátek. A další package, která jde jenom na linku Hook, teda pardon, Sheep. Proletěl mezi, aspoň v tom letá výměna není tak hrozná, ale BDS ještě stále nějakou chvíli mají Baron buff, takže by měli být schopni zapušovat minimálně ty linky a zkusit vzít aspoň jednu z věží. A midová je hodně low, takže předpokládám čtveřice hráčů se bude snažit kupovat prostor a čas pro Adama. Teďka tam nehrozí takový nebezpečí, když package není up. Ale Zoehly, jest tam prorval ten grab. Zde na to stojí jenom Crash and Guard, ale teda jako ta port týmu Rogue je blázen s těma grabama. Vždycky milimetry a sám, kolem toho kanonu. Ale sám dostal víc na tří z kanonu než Shio. Shio má full HP, z ním to zvolili z půlku. Tak vidíš, budu pokračovat. Brute Force. Nebytrávěž padá. A Rogue to bouší. Rogue se do toho na to necítí, leda kdyby našel nějaký skvělý grab. Ideálně na jedno skerryček, ale to se jim úplně nepoštěstí. Tohle je riskatní. Zatace ještě do minuta, vyšší hodně low, to by BDS mohli umlátit. I skrz tu damage redukci, je tam jen háč. Flash in, ale jenom na Jigendu, takhle to asi Labrov úplně neplánoval. Larsen se dostal pryč, Shockwave je pořád připravena. Na to se musí dávat Rogue veliký pozor. Labrov hledá další kombo, ale bez toho flashe. Tohle to je něčí, co zvolili. Nějaký grab. No, paneři BDS musí ideálně body blokovat. Aby to nějaký kerýčko nechytilo, BDS se už úplně necítí na ten druhý inhibitor, Shio utíká. Byl tam. Labrov popne jenom kitku. BDS jsou takový nerozhodní, jestli to chcou jít nebo ne. Markun v zádech, může být huge. Markun má docela nebezpečnou pozici. Ty flash vypravený. Já jsem se snažil dál poukovat, ale Korky pouk úplně neexistuje tady tuhle hru. Larsen prostě nenachází žádný damage na tu backline. Jo. A BDS vlastně komfort jenom pushují dál a odchází s double ináčem. Teď jsem se jenom podíval, Markun Shio 3 levely diference, na midu jeden level a zbytek teda vyrovnaný, ale 5-2-3 Korky. V tuhle chvíli se myslel, že bude přebírat ty otěže, ale ty otěže stále má víc Adam a tým BDS než on. A Rogue teďka jenom vycouvali z té situace a prostě pustili dva inhač a za mě v tu chvíli jako kinda konciduješ hru. Jo, protože jak teďka chceš hrát do dalšího draka, do dalšího barona? Kromě toho, že vezmeš pozice, no? Že vezmeš package a pošleš ji na linku. No, to můžeš, no. To klidně Larsen bude mít šance znovu. 4 package do větru, ani jeden do teamfightu. Ne, to je, ano, je to hrozně zvláštní. Jeden ti jako zadupal Alistar, ale ty tři další byly nevyužitý. Jo, a i když BD, já si myslím, že dělají dobrou práci v tom, že těch tanky hráči blokují ty rakety, tak stejně musíš nějakou prorvat. Nějaký ten angle najít musíš, jako je to skill shot, který se dá blokovat, ale to mě neříkej, že jeden z nejsilnějších midlane picků, extrémně kontestěný šampion, který měl ten first blood, měl ty itemy, kdy potřeboval, měl šance na play s packagem, tak je prostě neviditelný. Musíš něco najít, jakože v tuhle chvíli velká raketa bolí
všechny kromě Adama, protože Adam to dohýluje, to přes pasivku zvládne, ale jako když trefíš Shia, tak chudák bude na půlce životu klidně. I přesto, že je Bruiser, je kinda tanky, má tanky itemy, tak Korky v téhle chvíli na těchto itemech prostě je silnej. To bylo close. No jo, skoro komp dostal smrt doručenou. Adam chce jít na kompa, Adam prostě je tam flash. Na kompa, nakonec vypadá, že komp to uskáká, ale to hraje do Adama. Zovalis umírá jako první, all out od Gigandy, snaží se stáhnout, zatím jenom kill na nepřátelském supportovi. BD je získávají třetí inhibitor, to je to nejdůležitější. Nějaký raketky ještě lítají, ale Larsenovi téměř žádný nezbývají. BDS by klidně chtěli pušovat dál, jsou tam pingy na ty vlny, který se valí do báze týmu Rogue. Tři vlny. Tři vlny super minu, eventuálně začnou chodit a pro Rogue tohle bude obtížný bránit. Gigandy jde hodně low. Kde je Larsenův damage? Kde je ten poke? Kde je tam burst? Tam není damage a flash je nočí a ten jde na Larsena ze strany. Je to ještě Labrov, který nachází velice dobrý pulverize a Rogue se nám nakonec rozpadají, BDS berou poslední Nexusový věže a už tam stojí jenom Nexus, ještě třeba nějaký zlepšení KDA, Ice tam pobíjá a pošle tam Arrow, ale BDS už finishují tuhle hru, získávají své sedmé vítězství, zatímco Team Rogue dál budou muset bojovat o tuto posmičku v tom zítřejším vzájemným duelu s Giantex. Tam se klidně může rozhodovat, pokud teda dneska nepřijde nějaký menší upset ze strany Jax, což bychom samozřejmě hodně rádi. Vypadně tahle hra. 5-2-3 Korky. Já jsem zarašený. On měl tím Harryho neviditelný plášť a schoval se pod něj, nebo... Nebo ty raketky tam schoval, že? Mě by jako zajímal hrozně damage v téhle hře. Tuším, že nedostaneme ten graf, ale vypadalo to hrozně zvláštně. Bylo to opravdu zase scale to lose svým způsobem. Vůbec si nepušoval nic, co si mohl. Nechtěl si hrát žádné agresivní věci. Jo, pár výměn tam přišlo. Pár hooků bylo zajímavých, ale víc jako nevyužitou package delivery jsem neviděl už hodně dlouho. Jo, byla to hodně jako smutná Korky hra. A docela mě přijde, že i Rogue se zlomili potom jenom z clean fightu od BDS, že jo? Protože od toho momentu to bylo dobrý. Rogue forcel objektivy, jsem tam jeden grab, tady nějaký odchyt na Adama, ale pak tam BDS poslali to skvělý kombo s Alistarem a Orianou. Instantně zabil Larsena, pak jak by se něco přeplo a Rogue se nedokázali zpátky dostat do té hry, vydobít si tu pozici. U těch objektivů Kalista pak samozřejmě ztrácela na poškození, to byla Aška, která prostě dávala outskill a BDS jenom hráli front to back v každé situaci a i když jako Zoelis za mě je fantastická hra hodně, protože jako nebýt Zoelise, nebýt jeho blice. To je tak, pravda. Protože tak je to jako hodně slabý od týmu Rogue pořád, protože on tvořil většinu situací. Přesně to slovo jsem chtěl použít. On tvořil...